Ticho! What he says? Co říká? What he says? Cože? Já myslet, on ptát, co vy říkáš? Já jsem řekl ticho! What he says? Ticho! Ticho! Splendid. Marvelous. Wonderful. Ráno odtáhneme do Masílie. Tam se nalodíme na galéru, která nás odveze do Afriky. Já musím připravit pytel. Každé tažení vyžaduje organizaci a kázeň. Věřím, že budete disciplinovaní, jen tak můžete prokázat svůj dobrý vztah. K Římanům. Odhýzes.